Ahoj, tady zase John a vítám vás u videa, ve kterém bych si s váma chtěl projet nějakou základní symboliku ptáků, což ve své praxi poté můžete využít při věštění z letu ptáků, kdy nemusíte potom pouze hledět na jejich pohyby po obloze a směry jejich letu, ale také můžete právě koukat na to, jaký druh ptáků se objevuje a podle toho získat odpověď na svoji otázku. A vlastně to, co vám tady dneska budu se snažit předat, tak je právě nějaký věštecký význam nebo právě to, co můžete zahrnout do té své věštby. Tak a v průběhu videa budu koukat do svých poznámek a jdeme na to. Takže orel představuje určitou svobodu, také určité nějaké královské postavení, vedení, autoritu, představuje řád a také výzvy, kterým právě v tomhle tuhle chvíli čelíme a také určitou schopnost vidět o krok dopředu. Poté tady mám sovu, sova představuje magii, souvisí s introspekcí, souvisí s divinací a obecně v okamžiku nějaké věžby představuje období, kdybychom se měli stáhnout do sebe a právě projít si nějaké své stíny, nějaké své vnitřní bloky a zaměřit se na nás a na naši praxi. Potom tady mám ještě poznámku, že speciálně sněžná sova představuje zkoušky, zdokonalení se, také představuje kázeň a může reprezentovat boj proti našim osobním strachům, což také může právě souviset s tou introspekcí a s tou stínovou prací. A potom tady máme sokola. Sokol opět představuje určitou autoritu, představuje vedení, ale vedení právě pomocí myšlenek, jasné mysli, vytyčeného cíle a právě představuje i tu sílu a to odhodlání dosáhnout svého vytyčeného cíle a také touhu proniknout do podstaty věci. Sokol také může tedy ve výkladu představovat i tu vaši potřebu právě teď se zaobírat něčím více dopodrobna a přijít tomu na kloub. Potom volavka představuje určitou soběstačnost, sebepoznání, klid a sebedůvěru. Tučňák představuje určitou oběť nebo sebeobětování, hodně se můžete zatáhnout význam karty Vyselce. Také představuje ale rodinu, matriarchát, sny a určité přinášení oběti a snášení utrpení a to nás vlastně posílí, přijímání těch lekcí z toho utrpení. Jo, že se z toho nehroutíme, ale naopak staneme silní z toho. Čáp představuje určitou cestu, opět také představuje rodinu, plodnost, vitalitu a určitý nadhled a také zároveň nestranný pohled. Dovoluje nám nebo reprezentuje právě to, že si stoupneme stranou a koukáme na věc zvenku, na daný problém a na základě toho vyneseme nějaký nestranný rozsudek. Husa představuje určité spirituální cesty, také ale souvisí s magií slov, zvířečností a také může souviset s komunikací v rámci rodiny a v rámci přátel, takže v okamžiku, kdy v té vizi nebo v té věžbě se objeví právě husa, tak je dobré se spojit se svými příbuznými, se svými přáteli, se kterými už jste dlouho nebyli v kontaktu a ujistit se, že je všechno v pořádku. Zároveň ale také může reprezentovat to, že se v okolí šíří nějaké drby přímo o vás. Jeřáb představuje určitou nezávislost, opět nestrannost, intuici, je hodně spojován s lunární magií a právě s naším nitrem a s emocemi. Není to ta introspekce, ale spíše nitro, emoce, práce právě s našimi emocemi a s emočními bloky, které jsme si vybudovali. Vrabec představuje určitou sebeúctu, schopnost přežít, průbojnost a talent a sebedůvěru. Slavík opět představuje nějaký talent, ale spíše tentokrát už nějaký umělecký. A opět potom souvisí s láskou a s nějakým sebeobětováním pro vyšší dobro a také souvisí s pravdou. Střízlík je králem ptáků podle keltské mytologie nebo podle příběhů z Irska a obecně z ostrovů a jedná se tedy o hlavního ptáka, který je spojován s druidy, opět představuje určitou moudrou radu, spojení s bohy a reprezentuje určitou vychytralost a to, že byste v tuhle chvíli měli využít své slabosti k tomu, abyste něčeho dosáhli, že byste z toho měli udělat své přednosti. Takže něco, co na vás ostatní odsuzují, tak naopak využít k tomu, že se stanete lepšími. Takže i práce na sobě a může také souviset s určitou introspekcí a práce právě s tím, jakým způsobem se chováme a jakým způsobem se projevujeme navenek. Dros představuje lásku, zkoušku důvěry, podvod, poezii a souvisí právě se zkouškou pravdy nebo obecně s pravdou. Potom kos představuje jednak strážce do brány do jiných světů, je to pták, který vítá slunce po ránu, je to pták nového začátku a reprezentuje právě novou etapu v našem životě a do které nás láká nějaké nové dobrodružství a také souvisí s nějakým okouzlením, s iluzemi a se sny. Špaček představuje schopnost přizpůsobit se. Vlaštovka souvisí s rodinou, s harmonií, s cestováním a obětavostí a také nestranností.
Kolibřík je posel bohů a právě přináší poselství z jiných světů. Souvisí také s radostí, s krásou a láskou. Páv je považován za symbol pýchy, arogance, přináší smůlu, ale také vlastně jeho peří může být zrcadlem do naší duše a do našeho nitra. Může nám nastavovat právě zrcadlo. Takže opět nějaká introspekce. Také souvisí s krásou a s minulými životy. Vrána je v dnešní době chápána jakožto špatné znamení, každopádně představuje jednak to, že byste se měli zaměřit na nějakou svoji duchovní cestu, popřípadě se podívat na mystéria života a smrti, a nebo také může právě představovat to, že se může někomu ve vašem okolí něco dít, aby byste se na to mohli zaměřit. Zároveň vrány jsou brány jakožto strážci jiného světa, souvisí to s bytostmi ší a můžete se také podívat na folklor ohledně vran v podobě Morrigan, kde předpovídají nějakou smrt, nebo obecně jsou to ptáci proroctví, a také se můžete podívat na stračí zaříkání, což právě souvisí i s vránami, i s krkavci a s havrany. Straka představuje určité okultní znalosti, okultní moudrost, odvahu a proroctví a také souvisí s léčením a s shromažďováním věcí. Takže když vlastně se v té věžbě objeví straka, opět stračí zaříkání a symbolika počtu právě strak, a poté se podívat i na to, jestli v tuhle tu chvíli nehromadíte akorát nějaké nepotřebné věci ve svém životě. Sojka představuje určitou spravedlnost a také je to bonzák, donašeč. Racek je pták, který je spojovaný s tím, že přitahuje na sebe pozornost a zároveň nás ale učí, abychom se netrápili se zbytečnostmi, abychom si nelámali hlavu a prostě nechali věci občas prostě jenom plynout. Holub přenáší mír, klid, harmonii, to, že prostě neřešíme věci, a také přináší právě nějakou dohodu, popřípadě přináší zprávu od někoho, s kým dlouho jsme nebyli v kontaktu, a také přináší právě naději, čistotu, souvisí s nějakou cestou a s láskou. Sup představuje určitou očistu, vnitřní i vnější, kdy se zbavujeme starých věcí, a představuje právě cyklus života a smrti. Datel představuje léčení, souvisí s rytmem, věštěním a také se sebepoznáním a s přírodou. Kohout představuje ochranu, také souvisí se sluncem a s určitou sexualitou, plodností, vitalitou a spravedlností a s cykličností. Takže může také ve věžbě odkazovat na to, že byste se měli zaměřit opět na nějaké cykly ve svém životě. A to by byla ta základní symbolika některých ptáků, které já mám vypsané právě ve své knize Stínu, a vlastně je to tím pádem všechno pro tohleto video, takže u nějakého dalšího teoretického videa zase někdy ahoj.